Raketovou rychlostí získává na oblíbenosti také disciplína mix, konkrétně duo mix, která je v soutěžních pravidlech zavedená teprve od loňské sezóny. Jedná se o spojení dvou stěžejních náčiní mažoretkového sportu, tedy hůlky a třásní, do jedné choreografie. Ve věkové kategorii kadetek byla spousta kvalitních výkonů, ale za mnohé další můžeme zmínit například duo z týmu MK Ballerissimo Hulčín, které se pyšní zlatým titulem z letošního mistrovství. Děvčata zaujala především svou energií, náročností v jednotlivém náčiní a vyplovaném synchronu. Právě tyto kvality jsou pro Ballerissimo typické a zvolené choreografie zejména právě kadetkám vyloženě svědčí.